U nás ve firmě se k datům nikdo cizí nedostane. Vše máme dobře zabezpečené. Jakže bylo to heslo? 1, 2, 3, 4, 5. Ano, to je správně. Tady máme trezor, kde máme schované všechny karty našich zákazníků a obchodních partnerů. Použít heslo 1, 2, 3, 4, 5 je asi stejně bezpečné, jako si schovat cennosti pod rohošku s nápisem tak tady to je. Pro přístup do virtuálních systémů, jakým je i CRM, to tedy raději vynechte. Spolehlivým řešením je správce hesel, který vygeneruje originální heslo a střeží ho jako oko v hlavě. Oddat se ale můžete i vlastní kreativitě a vymyslet si speciální kombinaci znaků, jejíž logiku odhalíte jen vy sami. Čau, Karle. Můžu si půjčit hrnek na kafe? Tyjo, tahle propiska píše dobře, můžu si ji taky půjčit? A vezmu si pár papírů. Jo, a zase se na tebe přihlásím do CRM systému. Já tam zatím přístup nemám, ale aspoň firma ušetří a šéf bude mít radost. Jo, a půjčil bys mi svoji kravatu? Já mám dneska nějaký schůzky. Každý uživatel CRM systému by měl mít vlastní přístupy. Pokud tomu tak není, těžko dokážete vyvodit odpovědnost za plnění daných úkolů. Dohady v týmu na sebe nenechají dlouho čekat. Výsledkem je pak nevyřešený úkol, rozčarovaní kolegové a ztracený čas. Stejně tak je náročnější dohlédnout na komunikaci s klienty a může vyvstat otázka, kdo vlastně se zákazníkem mluvil. Tak jakou roli asi dostanu dneska? Každou chvíli to musí přijít. Včera jsem dělal šatnáře na naší akci pro klienty. To docela šlo, jen mám trochu vytahané ruce od těch kabátů. Předevčírem to rozdávání letáků kolem jdoucím. Kdyby nepršelo, tak by to bylo vlastně fajn. A už je to tady. Cože? Ručně napsat 177 poděkování klientům za účast na té včerejší akci? No co, někdo musí chodit na kurz krasopsaní a já za to ještě dostanu zaplaceno. V CRM systému je vhodné vytvořit uživatelské role. Ty dokážou omezit ovládání samotného systému nebo úplně skrýt data, ke kterým nemá mít daný uživatel přístup. Takováto funkce vám přijde vhod, pokud jako majitel účtu nechcete, aby si obchodníci viděli vzájemně do své databáze, mazali data anebo dělali jejich export. Tady je ale binec. Se musí uklidit. Pořádek musí být. Pořádek jako pořádek. Základem toho CRM systému je třídění kontaktů dle společných znaků do dílčích seznamů a hlídání pravidelné komunikace s klienty. Myslet je třeba také na aktuálnost databáze. A i když vás možná popadne lítost, promazávat staré kontakty je zkrátka potřeba. Navíc na základě GDPR nařízení neaktuální data mít v účtu ani nesmíte. Nebojte se tedy pravidelně vytáhnout pomyslnou online prachovku a databázi pořádně vypucovat.